33 nadějných malých fotografů a žáků pražských základních škol vystavuje v centru města. Výstava dětí z fotokroužku Michály Antuškové se stala již tradicí. Věnuje se dětem, které baví fotit a být kreativní. Vlastně na této výstavě jsem je nechala, aby si vybrali fotku, která je reprezentuje, která jim prostě dělá radost, ke kterým má nějaký vztah, a současně, aby si k tomu vybrali svůj vlastní portrét. Výstava Fotozábava představuje tvorbu dětí od 6 do 15 let. Tématem tohoto roku se stala Praha, a to přesně taková, jakou běžný člověk v hektickém ruchu velkoměsta nevždy zaznamená. Děti se zaměřily především na zajímavá místa, zákoutí nebo situace. Musíte najít tady moji fotku paní, která je u Národního divadla. Nejtěžší je jí chytit, jak jde, a nebylo to jakoby rozmazané. No tak já jsem fotil takovou šipku vlastně ze světla ve stínu. Fotím tady s fotokroužkem už 2 roky. Nejradši fotím asi přírodu, protože to se mi nemůže hejbat. Fotím už asi 6 let a hodně mě to baví. Jsou skvělí, jsou inspirativní, nápaditý. Fotografie jsou velmi zajímavé a jsem rád, že v této zájmové činnosti ten fotokroužek pokračuje a že vlastně vytváří náplň činnosti těch mladých lidí, a je to opravdu záslužná práce. Moc se mi to líbí, ta výstava. Věnují se těm dětem velmi, velmi dobře, a cokoliv si vymyslí, tak ty děti se toho zmocní na vysoké profesionální úrovni. Výstavu fotografií můžete v přízemí Nové radnice na Mariánském náměstí vidět až do konce června. Jana Šilerová, Televize Praha.